Nazdárek lidičky, dneska jsem fláknu takový jedno videjko. Nevím, jestli se vám to bude líbit, ale je to spíš takový vzkaz pro celý rally tým pro prdel. Dneska jsem objel cestu, na který by se dalo testovat. Tak to kluci okoukněte a když tak potom řekněte svý názory. Mně se to teda hodně líbilo. To testování by tam mělo proběhnout někdy, počítám, zhruba březen. To už by měly být snad auta po kupě. Nevím teda, jak na to bude Kamil s Ladou. Co kluci, budete do března? Budete hotoví? A to ještě vlastně znamená to, že jak to tak vypadá, tak budeme na zabezpečení takové tratě potřebovat asi dost lidí. Takže to bychom dávali asi včas vědět a asi bychom někoho z vás mohli pozbírat. Takže na to teď koukněte a uvidíme. Napsat, nech se vyjede, co nejvíce jim vyhnou. Hodně do kopce, hodně z kopce, no. A ta je pěkná. Smrdět v obědy, asi se mi to vylejvá. Akurát teda nevím, kde je ten plácek na to otáčení, hele. To tady nějak nevidím nikde. Tak a jeden zpátky. Že je to docela dobrý, je to odskákaný, není to hladká cesta, takže se vyzkouší podvozek úplně bezvadně. Jsou tady i rychlý úseky. A otáčky, z kterých se může vylítnout na louku, což je taky dobře. Tuhle to je sviňárna, to je moc hezký.
evidentně to bude chtít hodně lidí. Že takovouhle cestu zabezpečit nebude sranda. Jo, to je úplně bomba, ty vole, dlouhý. A zase ta díra, no. Tam by chtělo dát nějakou kuželku potom, až se bude jezdit. Vypadá docela solidně, ne? Já myslím, že bomba. Tak co, chlapi, rozsekáme to tam nebo ne? Co myslíte? No a pro všechny ostatní, nevím, jestli jste si z toho něco vzali, ale já děkuji za odběry, děkuji za zhlédnutí. Sdílejte, odebírejte, koukejte a zdravím vás.